Modlitba za bolavé duše. Všemohoucí věčný Bože, Pane Ježíši Kriste, rozpomeň se na všechny bolavé a opuštěné duše. Utěš je, zahoj a stále naplňuj svou láskou. Žehnej všem, komu jsem kdy ublížila. Žehnej všem mým nepřátelům a sešli všem svou lásku. Nauč mě dávat všem svou lásku, jako to umíš ty, Pane Ježíši. Amen.